Ty vole, už tam bylo. Už tam byl útok. Já jsem ready, ryba ne. Samozřejmě na ten nejlehčí prut, že? No tak, tak to má být, ne? Však si chtěš sežužit, ne? Malič. No. Tak, a je to tam. Takže, gratuluji. Děkuju. Tak kamarádi, zdravím vás z Božce, jsem tady s Vojtou, s Adamem. Máme krásný začátek února, rozmrzlo nám. Jdeme na to. Začal jsem s kanibal šadem, je to taková moje premiéra, nikdy jsem na kanibala nechytal, tak uvidíme, co na něho přijde. Rháčku by mělo štíky dráždit, tak jsme jeli do toho. No, vždyť to říkám, podsekla ryba. Tak, zkusíme tady fletnout z dragona, 27 cm. Krásný to twister na Big Bite. A uvidíme, jestli tato ta vanilková barva dneska něco zaujme. Říká se, že v zimě mají štíky rády větší nástrahy, tak třeba ten dragon něco zaujme. Hlavně neaktivní ryby často mají rady nástrahy s twisterovým ocasem. Možná tohle blbě se chovající nástraha něco zaujíme. Tak a teď jsem dal na prut pravý historický relikt, pravou starožitnost. Je to jerk, který jsem našel na hartě asi v roce 2002, takže mám nějakých 21 let. Tuhle tu nástrahu dělal Radek Chmelař v době, kdy jerky nebyly v České republice dostupné. Tohle to je samodomu výroba. On na to něco pochytal, já jsem na to kdysi taky chtěl štíku a zkusíme to po víc jak 20 letech hodit do vody. Tehdy to pro mě byla těžká nástraha. Uvidíme, jak se to bude chovat. Já si to dneska něco. Ty vole, už tam bylo. Už tam byl útok. Hned prvním hodem potom vyjela štíka, sice to netrefila, ale zajímavé je, že to tu rybu zaujalo. Zajímavé, že tehdy byl problém to nahodit, tehdy jsme na to neměli pruty. Dneska je to vlastně lehká nástraha. Tak samozřejmě jako lehká není, jakože by to bylo ULko. Ten dopad na hladinu je pořád razantní, ale rybu to zaujalo. Má to velký stlak, takže to vložně taková podhladinovka. Uvidíme. Na to dneska něco chytnu, ale tak to, že na to vůbec zautočila ryba, je dobré znamení. Vzhledem k tomu, že nemám co ztratit, tak tam dám teďka odloukám krabra zakončenou spinach flipperem a uvidíme.
Jedna aktivní ryba tu byla, takže zkusím vyprovokovat. Povedu to rychle. To je to v podstatě taková velká štíkařská rotačka. Ten spinner flipper. Povedu tu nástrahu pravou rychle, abych rybu vyprovokoval. Já věřím, že tady něco bude, ale jak musí bouchnout. Pojď, bouchni. Tak po celém dni překvapení, že je tam ryba. Úplně, vůbec nevím, co mám dělat. Jo, ale jako vzala ti to u toho křáku, tak já jsem si myslel, že jako že zváznul, jako jo. No já jsem první, jsem narazil, toto křáku. Tak, to je takový štíkařský UL-ko. Já jsem ready, ryba ne. Samozřejmě na ten nejlehčí prut, že? No tak to má být, ne? Však si chtěš sežužit, ne? Mavíš. No. Tak, a je to tam. Takže, gratuluji. Děkuju. Náročně. No vidíš, no, máš krásnou 78. No. Jestli si chceš měřit, je tam korítko. Jo. Řekni, jestli budeš potřebovat, ne, to dobře se kleže. Downsize pomohl? Úplně, no. Ne, 83. Porada. 83. 4. 4, dokonce. Tak, vidíš. Tak aspoň znejel nadarmu. Počkej, dívej se, ona tady má zapíchle do žaber klacek. Aha. Jako on není zapíchle, asi dobrý. Dobré. Musel si myslet, že to tam má i píchle, ale to bylo nepíchle. Tak fajné. Vadera. Tam za. Vyhodil bys mě? Jo. Super. A plová královnička. Tak Vojta se rozhodl, že nám nasadí laťku vysoko, přidává další kličku. Parády. Vojtovo 2.0. Kde si hledáš telefony tady? Akorát se po sobě chytil dvě štíky, takže buď to začalo brát, nebo Vojta přišel na to, jak zlomit kód. Já pořád bojuju. Zatím jsem měl 3 útoky na hladinovku, ale ani jeden se neproměnil. Adam má jednu štíku. Dneska to počasí, i když by mělo být štíkové, tak zatím ty štíky moc neaktivizovalo. Je to takové spíš náhodné záběry. Takže bychom mohli říct, že aktivně loví. Ale ono to přijde a pak to bude prostě prásk. Stačí jeden dobrý hod
a změní se pravidla hry. Karty se obrátí. A o tom ta štíkařina je, prostě trefit ten správný okamžik, kdy ta ryba chce otevřít na tom správném místě, na tu správnou nástravu, v tu správnou chvíli držku a pohřbít nástrahu ve štíčí tlamy. A proto tu jsme, na Božci, chytáme v dešti, v únoru, kdy jiní rybáři sedí v teple domova a čekají na léto.